výchozím materiálem je trubka bezešvá, která se potom na nose kovadliny rozkovává do tvaru konického a vytvarovává do krásného tvaru toho zvonku. Ke zvonkům děláme i zvoničky. Ideální na zavěšení na stěnu, na baráček. Máme tady stížku, která je vlastně nitovaná, poctivě. Konzolku, která je upevněná na krokovaném spodku, který může mít samozřejmě jakýkoliv tvar potom. Zase ta konzolka samotná, kterou tady vlastně vidíte, tak je nanítovaná na ten plocháček. To znamená vlastně celá tady ta konzolka, ta zvonička je vlastně tvořená klasickými kovářskými postupy. Jedná se o výrobek otvíráku, který máme krásně tvarovaný do tvaru, který představuje třeba rybičku, anebo čertíka, anebo potom děláme ještě s opičkou, s elektrickou kytarou, všechny možné tvary. Máme tady otvíráky, které jsou jednak z oceli a jednak z nerezu. U každého otvíráku máme možnost vysekat vzadu například jméno obdarovaného, anebo pokud se jedná třeba o otvírák ve tvaru elektrické kytary anebo třeba španělky, můžeme dozadu vysekat název skupiny. Lustr máme na 6 světel. Dají se tam dát klasické žárovky anebo retrožárovky. Každá žárovka je vlastně upevněná v kalíšku. Je tam k tomu udělána elektroinstalace, která je svedená do prostřed, kde máme vlastně, ukážu z druhé strany, elektriku krytou. Je tam vlastně kulička se závitem, to znamená celý ten spodek se nám dá vyndat. Pokud byste potřebovali do té elektriky nějakým způsobem zasáhnout, tak se to dá krásně přitom, když se to sundá, tak upravit. Abyste měli svůj lustr na co pověsit, máme pro vás připravený krásně ručně dělaný řetěz. Středověký lustr má nahoře hák mohutný, který je pevný, a vlastně na něj se ten krásný kovaný řetěz zahákne. S tím, že ho vlastně potom ten lustr zavěsíte. Další věc, která je důležitá potom nahoře na stropu, pokud máte třeba trámy, tak tam máme další vlastně vychytávku, a to je vlastně krytí toho trámu. Když máte třeba trám 14 cm, jako to je v tady tom případě, tak se to vlastně na ten trám zavěsí. Tady se vlastně protáhnou závitové tyče, máme tam k tomu kované matky, tím se to vlastně zašroubuje. A tady dole potom je kovaná rozeta, která je zase uchycená na kované kuličky. Tady ta rozeta, tady ta poklička se dá vlastně sundat s tím vrchním hákem. Zase se dostanete dovnitř, dá se tam vlastně upravit elektrika nebo zapojit elektrika. Na tom vršku zase sami vidíte, máme tam mohutný hák, který vlastně to udrží. Samotné tělo je tvořený mohutným plocháčem, který je rýhovaný. To znamená, že nám to tam tvoří takovou strukturu, jako kdybyste měli kůru stromu, a vlastně stejný detail a motivy použít na tom přeplátování u toho vršku, který vlastně přijde na ten trám. Jedná se o naši specialitu, protože tady máme exkluzivní největší stojánek, který jsme zatím vyrobili. Samozřejmě děláme i menší, ale tenhle ten je mnohem zajímavější. Má pod sebou nádobku, do které se dá voda, to znamená, že nám stromek dlouho vydrží a neuschne nám. Výhodou tohohle stojánku je to, že do něj můžete dát jak malinkatý kmínek, třeba o průměru 5 cm, anebo velký kmen, který má průměr 10 cm, po strojařsku 100 mm. Za aretování stromečku se provádí těmito kuličkami, které mají na konci závit, a krásně nám ten stromeček uvnitř stojánku chytnou. Tady toho stojánku je taky to, že venkovní provedení, to znamená, že je pozinkovaný a potom natřený grafitovou barvou, vám umožňuje dát stojánek i ven, třeba před váš baráček. Stojánek na lahev od vína, a k tomu vlastně je doplněk vývrtka. Vývrtka je tvořená ze dvou částí, spodek, šroubovice, která se vlastně zašroubuje potom do toho krokového špuntu, za vršek se to vytáhne. Ty vršky děláme různě tvarované, takže tady mám pro představu dneska jenom takovouhle,
Můžete se podívat na naše webové stránky, naleznete tam víc motivů. Teď se vrátím k tomu stojánku na to víno, který je hodně designový. Symbolicky samozřejmě dvě postavy, které drží tu lahev, která se dá takhle krásně vysunout, zůstane nám ten spodek a dole vlastně máme takovou vlnovku s kuličkou, která nám vlastně celou tu lahev drží, že tam sedí jak v takovém loži, pěkně usazená. Ty postavy mají ruce, které tu lahev potom obepínají. Je to natřené černou grafitovou barvou, vyleštěné potom do lesku. K tady tomu stojánku se dá ještě sem dopředu, kdybyste měli požadavek a měli takové přání. Vypadá to hodně hezky, dá se tam přidělat různý motiv. Náš stojánek nebo držák teda na lahev je určený pro standardní velikosti lahví. Pokud byste měli nějakou lahev, která by byla třeba větší než sedmička, chtěli byste třeba dát i obdarovanému svoji třeba slivovici nebo nějakou medovinu a chtěli byste ji nalít do lahve, která by byla větší, třeba litrová, kde samozřejmě ten stojánek upravit tak, aby tam ta lahev vešla. Je vyrobená z oceli a z mosazy stonek, ten je z oceli, jsou na něm dva lísky. Okvětí máme z mosazy, může se vyrobit i měděné, tam se zase docílí žíháním červená barva. Růžičky děláme v různých velikostech a variacích, proto jsou i v odlišných cenových relacích. Kované růže nejsou žádná výjimečná věc, ale na trhu najdete růže, které jsou udělané z oceli celé, to znamená i okvětí. Naše specialita je to, že děláme z mosazy a z mědi. Dá se udělat ještě speciální edice, kdy tam vlastně stonek je vykován z jednoho kusu a je z nerezu. Je tvořený sklem, které je ručně foukané. Máme tady ještě variantu s tím, že vlastně ten vršek je ještě modrý, není jenom takhle čistě vlastně zelený a spodek, který je prokovaný. Dá se dokoupit samozřejmě různý počet, máme dárkové balení, takže to můžeme zaslat. Ideální dárek k narozeninám nebo k nějakému výročí, ke slavnostní příležitosti. Jedná se o podkovičky, které vyrábíme ručním způsobem, jsou celé kované a v několika velikostech. Teď to, co mám v ruce, tak je střední velikost, pak tady máme podkovičky, které jsou menší velikosti a pak tady máme podkovy ještě, které jsou velké. Na každou podkovu se dá vysekat nápis se jménem obdarovaného anebo s nápisem na přání třeba pro štěstí, anebo z lásky, anebo na památku. Ideální je si koupit k našim podkovičkám ve velikosti střední a velké i kovaný hřebík, který zatlučíte do zdi anebo do trámu a na něj podkovičku krásně pověsíte. U podkoviček, které jsou nejmenší, máme i možnost zavěsit na kožený řemínek, to znamená, že si je můžete dát kolem krku. Je složená ze dvou částí. Vršek udělaný z pedigu, je to ručně pletené, spodek kovaný. Spodek naší krásné lampy je tvořen košem, který je vlastně nýtovaný, jsou tam kuličky, které krásně zapadají do toho stylu, kde tady vlastně máme i ty kuličky nahoře. Je to celé ručně prokované, ta základna je docela hodně masivní, to znamená, že když tam budou okolo běhat děti anebo kočičky, tak se vám to nezvrhne. Naše lampy jsou určené převážně teda do interiéru, to znamená, pokud ty dáte na ven, takže by na ně pršelo, tak ta voda tomu pediku neudělá dobře. Ale pokud byste je měli třeba na verandě, anebo třeba na balkóně, nebo na nějaké pergole, nevadí to. Děláme různé vzory a tvary. Není problém uspůsobit velikost zábran vašim oknům, to znamená, pokud máte velká okna, uděláme zábrany na truhlíky velká, pokud máte malinkatá okna, uděláme je menší. Samozřejmě fantazie se v meze nedkladou, takže vzory můžeme vymyslet podle vašich přání, anebo pokud to necháte na nás, rádi vám pošleme vzorkovník, kde si můžete vybrat. Zábrany na truhlíky jsou upraveny do venkovních provozů, to znamená, že máme zinkovány žárově a potom natřeny černou grafitovou barvou. Dopisní schránky děláme různých tvarů a různých velikostí. Tady to je, dejme tomu, taková střední velikost a stylově
jednoduchá. Výška jsou zavěšená, i ty vrchní jsou zavěšená na pantech, který vlastně doplňují celý ten styl té schránky. Olemování té schránky je vlastně uděláno plocháčky, které jsou napěchované. Tady vlastně krásně nám potom vylejzá ten roh, který je zase vytažený. Tady ta schránka, která je vlastně v takovýhle jakoby základním provedení. Schránku máme natřenou grafitovou barvou černou, která se vyleští, udělá to krásně imitaci toho kovu. A pod tím, pod tady tou černou barvou je zinkový vlastně základ. Je ze skla, které je ručně foukané a z kovaného spodku. Do lampičky se nalívá lampový olej, nás tam knot, máme tady háček, který je ručně kovaný, do kterého se ten knot dá, zapálíme a hoří to. Je to vhodné do interiéru i na ven. Nejvhodnější, co je třeba v letních měsících, dát na terasu takovouhle lampičku, dát do ní olej, který je proti komárům. Máme tady adventní svícen, který je jednoduchý, základní vlastně motiv. Zase klasicky jako u všech věcí dá se dozdobit různýma způsobama. Náš kovaný svícen je tvořen kruhem kovaným, kalíšky na 4 svíčky, pak tady takovými kostičkami, na které se vlastně postaví potom na stůl. Jedná se o naše ručně vyrobené nože, ladných tvarů a krásného designu. Pokud budete chtít takovýhle dárek někomu věnovat, nejvhodnější tomu, kdo jezdí do přírody anebo má rád staré nástroje. Je to svatební podkova. K ním vlastně máme i kovaný hřebík, který je tedy nerezový a ten je ve tvaru srdíčka. Na zadní stranu té podkovy se dá vlastně vysekat jméno manželů, to znamená první manželka, manžel a pak datum, kdy se ta svatba konala. Hřebíky vyrábíme ocelové i nerezové a v různých velikostech, od malinkatých po větší až po obrovské. Samozřejmě v různých tvarech, se srdíčkem, s kuličkou, s placičkou, se štyrlístkem, nebo různě nasekávané, se sovičkou, stačí si vybrat. Máme tady dva druhy, nýtovaný ze dvou částí, s tím, že vlastně ten spodek je prolíhovaný důkladně rýhováčkem a tvoří nám to tam takovou pěknou mozaiku na tom. Co se týká toho druhého, ten je menší teda. Tam je zase zajímavé to, že je udělaný z jednoho kusu ten spodek. Je to krásně vlastně točený, rohy jsou napěchovaný, takže nám to tam tvoří takovou spirálu. Samozřejmě můžeme udělat i variantu, která bude naven, to znamená, že ta povrchová úprava bude tak, aby ten svícen nerezl. Jedná se o dutý stojánek, který je zakončen kuličkou. Je tvořen ze 4 stěn, které jsou krásně prokovány. Tvoří nám takový vzor podobný kůře stromu. A uvnitř je dutý. Dole má pevný a stabilní stojan, základnu, kde je vlastně udělaná díra, kde se prostrčí trubka. S vodou vyvede se to tělem toho stojánku a tady máme díru, kde se vystrčí zahradní kohoutek. Stojan na zahradní kohoutek nebo na vodovod máme provedený v zinku, to znamená, že když ho potom krásně natřeme grafitovou barvou, vydrží nám na pořád. Máme tady rostlinný motiv, zakončený plastickými volutami. Středovou část, která je tvořená plechem, který je nýtovaný, a samozřejmě zadní část, kde je umístěna objímka a umístěna žárovka. Samozřejmě, když to budete potom umístěvat na stěnu vlastně vašeho baráčku, buď dovnitř nebo naven, tak tady do toho prostoru se dá schovat vlastně krabička, do které se zapojí elektrika, tak aby to bylo izolované. Od té krabičky se to potom vlastně napojí na rozvod, který máte v baráku ven. Světla vyrábíme jak v provedení, jak jsem říkal, do interiéru, anebo naven. Naven zase klasicky žárově pozinkované, natřené potom černou barvou, vydrží to na pořád. Jedná se o dveřní panty, o dveřní kování. Můžete mít na výběr z různých druhů. Samozřejmě ke dveřnímu kování máme i různé typy klik. To znamená, záleží jenom na vašem vkusu a na vašem výběru.
A nedílnou součástí jsou domovní čísla, to znamená pošťák ví, kam má hodit dopis, který je určen přímo pro vás. Máme různé velikosti a různé zpracování. Stačí napsat na náš e-mail. Těšíme se na vaše objednávky.